Ahoj, vítejte na fdrive.cz. Dneska si vyzkoušíme novou Kia Niro EV, která po 4 letech dostává novou generaci. Všimnout si můžete úplně nový design s odvážnými předními světly, aerodynamickým C-sloupkem s úplně jiným designem a také zadní bumerangová světla. Hezký a nový je také interiér. A nechybí inovace, jako třeba přední kufr na nabíjecí kabely, anebo zlepšení nabíjení, včetně funkce vehicle to load, takže můžete nabít třeba jiné auto, koloběžku, anebo elektroniku třeba někdy, když kempujete. Já mám teďka Kia Niro EV na první dojmy, na první test, takže v následujících dnech se těšte na YouTube a na fdrive.cz na první dojmy. Sledujte fdrive.cz.